Nebudu vám malovat vzdušné zámky. To, co vidíte za mnou, je starý obchod v Sověticích. Asi vidíte práci, hodně práce. Nebo můžete vidět zajímavou investici 15 minut od Hradce Králové. Jasné je, že to tady bude na kompletní rekonstrukci. Navíc jsme v památkové zóně. Odměnou vám ale bude krásné bydlení venkovského typu nebo prostory pro vaše podnikání. Toto není nemovitost pro někoho, kdo se chce zítra nastěhovat. Toto je příležitost pro vizionáře. Pokud máte odvahu a chuť tvořit, ozvěte se mi.